Všimáš si, jak rafinovaně proplétám svou řeč cizími bonmoty? Neložit, já jsem hád. Sáhni si, jak mám strnou kůži, ale vážně. Já jsem intelektuální plas, který není schopný se ničím nad to. Nevěřím. Neloži, ty jsi elektrárna. Já jsem taková dodělávající tušková baterka. Ale já už nemám vůbec žádnou energii, víš. A to dělám tak strašně dlouho, do všeho vidím. No jo, dneska není potřeba dobře psát, stačí mít dobré PR. Kde bydlíš? U rodičů. Chyba, nelímo, chyba. Co nejdřív se odstavit ve snu. A zařiď si vlastní stylovou garzonku a vnídám jeho svobody. Prosím tě, mluv s každým, když začínáš, ty nemáš právo se vybírat, víš. Podívej se na mě, já jsem třikrát rozvedený. Každé ženě jsem nechal být. Teď stavím dům. Ale já pořád mám tu svou garzonku. Teď mě v ní fotili do Playboye, no, nevím. Prosím tě, důležitá věc, když tě fotí, vždycky musíš mi padat. Na nahou boty, víš? Prostě nepřipadá v úlohu, aby opravdu velký tvůrce měl na nahou bačkory. A neptej se mě, jak jsem to zjistil. Ačkoliv herečka... Můžu? No jistě. Herečka, tam musí být při focení bosá. Já mám ráda tvoje hry. Opravdu. Ve škole jsme je hodně rozebírali. Víš, já jsem... Dřív psával mnohem víc, já jsem mýval hry vystavěné jako takový... Jarlový náhrbelník, má to dneska taky herce, víš? Doba si nežádá šperky, ale hrst špíně vrženou do tváře publiku. A tak všichni cpou do hry projekce, ale dej asi, aby se zalíbili divákovi odkojenému televizi. A ti nejméně talentovaní dramatici strkají do svých her redaktorky. Aby se zeptali na věci, které pro Boha měly přirozeně vypinout z děje, ne? Ovšem autor to zřejmě nebyl schopen napsat. A víš, co mě nejvíc přivádí k šílenství? Pána Bože. Mobilní telefony na divadlo, tak kde jsme? Jak propojit dva lidi, kteří jsou 100 km daleko od sebe? No ne! Oni si zavolají. Desdemono, tady Otelo, jsi doma vážně sama? Co to je, kde jsme? Kde je převtělování duší? Jevištní zázrak. Duchové náhradba. Škrt, směšné, že? Tak nacpěme do všeho mobily, Nelo. Dnes jen při velikém štěstí najdeš ojedinělé zatoulané perly. Ale ty prostě není komu házet. Dějství druhé noc. Pane Hacker, je noc a vy si intimně povídáte s mladou herečkou. Co myslíte, jak to přijme asi vaše čtvrtá těhotná manželka? Můžu být upřímný? Naprosto upřímný? Tak jde to do prdele. Pane Hacker, nechcete podepsat naši petici? Jistě. Čeho všeho jsou herečky schopny pro svoji kariéru? Povídat si s každým. A můžu se zeptat i já? Co znamená Radio 200? Denně 200 největších hitů. Takže když počítám průměrnou délku hitů 3 minuty, tak 200 hitů vydrží v 10 hodin. A co vysíláte potom? Rozhovory s mladými dámami, které si všechno dovedou spočítat.